Divoký západ. Do dnešního dílu podcastu Divoký západ přijal pozvání pan Patrik Pizinger. Dobrý den. Dobrý den. Pan Pizinger působí jako starosta města Chodov na Sokolovsku, říkám to správně. Správně. A dále je také členem Rady Karlovarského kraje. Mě by zajímalo, jak jste se dostal k politice. Já jsem nechtěl být politikem. A po studiích jsem začal podnikat společně s maminkou, s manželkou. Nicméně 20 let zpátky jsem v Chodově se dostal do zastupitelstva, tehdejší pan starosta mě oslovil a tak jak jsem se čím dál tím víc věnoval té práci pro město, tak jsem zjistil, že mě to naplňuje, ale že se to nedá už skloubit s tím podnikáním. Mm-hmm. Takže tehdy, když pan Hora chtěl skončit jako starosta, tak mě postavil před úplně jasné rozhodnutí, buď to tady po mně převezmeš a řekni teď, anebo se vrať zpátky a budeme hledat nástupce. Tehdy jsem mu na to kývil a od té doby se trápím jako politik. No vlastně podnikání, to je soukromý sektor a veřejný sektor, je to asi úplně něco jiného. Jak jste se s tím zžil? Hele, jako přiznám, já jsem měl na začátku úplně ten nejhloupější názor, že se ta politika a správa města dá dělat jako podnikání. Prostě takový ten úplně začneme to řešit tak, jak ve firmě nejde to. Prostě veřejná správa je něco úplně jiného. A proto bylo potřeba se také rozhodnout, jestli dál budu podnikat, anebo tedy, jestli se budu věnovat samosprávě. A já myslím, že to rozumí nelituji. Ta samospráva mě naplňuje. Jak dlouho působíte jako starosta? Jako starosta teď 10. rok. Mm-hmm. Já jsem ještě předtím dělal 4 roky místostarostu a v politice jsem 20. rokem. To je hrozný. Když bych se zeptala, co vás na tom nejvíc naplňuje, baví? Ono je za váma něco vidět. Mm-hmm. Když prostě budujete dlouhodobě a máte šanci dlouhodobě v tom městě něco budovat, tak ono je opravdu hezké vidět, jak od nápadů přes týmovou práci, přes projekt se dostanete té realizaci. A pro mě takovým krásným příkladem je prostě nová základní umělecká škola v Chodově, kolem které pokaždé, když jdu, tak si říkám, a teď bych mohl skončit ze dne na den, protože po mně něco zůstalo. A to je asi to, co mě jako politika naplňuje. Když byste měl porovnat ty dvě funkce, starosty a člena Rady Karlovarského kraje, co si myslíte, že je důležitější, nebo z jaké pozice dokážete víc věci pozitivně ovlivňovat? Tyjo, to je těžká otázka. Já bych ty dvě pozice rozdělil tak, že starosta a radní už je politika. Už prostě jakmile vstupujete na krajskou úroveň a člověk chce nebo nechce, už je konfrontován prostě s nějakými politickými názory, směry, tlaky. Už nám prostě do toho vstupují centrály z Prahy a nějaké vládní cíle a podobně. To musím říct, že je věc, která mě na to moc nebaví. Na druhé straně ten starosta opravdu je v tom svém městě. A na své rozhodnutí máte okamžitou odpověď od těch lidí. A to je to, co se mi líbí. Prostě já když jdu ráno do práce, tak jdu přes to náměstí a ty lidi mě potkají a buď mi řeknou, že si jsme to udělali dobře nebo špatně. Na nic si tam nikdo nehraje, nepolitikaří se zatím v Chodově. A tam já vidím ten největší rozdíl. Každá z těch pozic dokáže ovlivnit něco jiného. Já se snažím tu práci dělat tak, abychom se v tom doplňovali, tak aby názor 15-tisícového města prostě v celém kraji měl nějakou váhu, ale aby ta zkušenost toho starosty byla přenesena vlastně do té práce toho radního. Takže říci, že si jedno nebo druhé je důležitější, nelze. Ono nelze opravdu dělat jedno bez druhého, pakliže to má člověk za úkol. Takže nerozděluji, snažím se ty práce propojit a jak se mi to podaří, to se ukáže za 2 roky. Zmiňoval jste, že v Chodově se nepolitikaří. Máte pocit, že se v některém z měst u nás v Karlovarském kraji politikaří? Já si myslím, že jo. Já tím, že opravdu jsem vstupoval do politiky nebo do městského vedení bez jakékoliv zázemí velké politické strany, opravdu jenom s tím cílem něco pro to město udělat, anebo aspoň u toho být, anebo s něčím pomoci, tak musím říct, že tam, kde nám vstupují opravdu velké politické strany na radnice,
tak občas vnímám, že místo toho zdravého rozumu se tam spíše řeší opravdu stanoviska k národní politice a to prostě nepatří do města. Myslíte si, že s tím jde něco dělat? To si musí uvědomit sami ti lidé. Nemohu říkat nikomu v jiném městě, jak ho má řídit. Rozhodují si to tam voliči, jestliže jim tento způsob řízení města vyhovuje, je to absolutně v pořádku. Já bych v tom pracovat asi neuměl a mělo-li by to nastat v chodově na radnici, tak bych asi radši u toho nebyl. Co jste vystudoval? Já mám takovou zvláštní historii za sebou. Já jsem na střední školu se dostal ještě v roce 89 a protože můj tatínek tehdy emigroval do Rakouska, tak jsem byl taková poměrně složitá osůbka pro tehdejší politické zřízení, takže mi dovolili studovat jednu jedinou školu a to byla průmyslovka v Lokti a ještě strojní a já jsem levej jak šavle, takže to bylo jako úžasný studium, ale bylo skvělý. Ta škola byla nádherná, byli tam skvělí učitelé, skvělí spolužáci. Nicméně je to obor, který já, když jsem dostal maturitní vysvědčení, tak jsem musel slíbit, že se tím nikdy nebudu živit, abych nezpůsobil nějakou katastrofu v území. Pak už se mi odevřely jiné možnosti, takže jsem na škole v Karlových Varech, tam byla tehdy taková soukromá ekonomická škola, tak tam už jsem se začal věnovat tomu, co mi přirozeně lákalo víc, to byla ekonomika, takže tam jsem odmaturoval z ekonomie a po krátké práci jsem se vrátil ke studiu vysoké školy. Ale ne tady, šel jsem do Hofu, do bavorského Hofu a tam jsem vystudoval podnikovou ekonomii a se specializací marketing management. Využíváte teď to studium ke své funkci? Jo. Všeobecně, když studujete na vysoké škole, tak vás to naučí nějak pracovat podle nějakého systému. Pracujete s informacemi, umíte si je skládat, takže vlastně pořád využívám toho, jak jsem studoval. Samozřejmě základy ekonomie starosta potřebuje. Musíte, vlastně pracujete jenom s čísly. Marketing management, zejména ten management, je ohromně důležitý a mě nejvíc pomohlo to, že ta škola v Hofu je opravdu prakticky zaměřená. Tam tehdy nám přednášeli lidé opravdu z praxe, z velkých firem, s ohromnými zkušenostmi a ty nás od té teorie spíše vedli k tomu, jak prakticky dosahovat těch výsledků a to mi ohromně pomáhá. Pocházíte z Karlovarského kraje? Jo, já jsem se narodil v Chodově, celý život žiji v Chodově, teď mu i starostuji, takže v Karlovarském kraji jsem od svého narození a mám to hrozně rád. Ty jsi taký srdcař. Jo. Co si myslíte, že je v Karlovarském kraji specifické? Nebo v čem je kraj specifický? Jsme specifický kraj. Opravdu je potřeba se při pohledu na náš kraj vrátit do událostí 50. let, do poválečných dob, kdy se u nás obměnilo obyvatelstvo. Je potřeba to říci, tehdejší obyvatelé Sudet odešli do Německa, buď byli vyhnáni nebo vystěhovali. Postupně v 50. letech se ještě za nimi vystěhovávali ti jejich příbuzní. A vlastně ty rodiny, které tady dlouhodobě žily, měly tady kořeny, něco tady utvářely, tak najednou z toho regionu odešly. A ruku v ruce s tím šel minimálně třeba na Sokolovsku ohromný průmyslový rozvoj a aby ten průmysl se uživil, tak vlastně do regionu začaly přicházet lidé úplně z jiných částí České republiky nebo tehdejšího Československa. A do dnešních dnů pozoruju, že ti lidé k tomu kraji nemají úplně tu vazbu. Já když jako starosta chodím na gratulace, tak vždycky přijdu k těm našim dědečkům nebo babičkám. Když se jich ptám, jak se jim v Chodově líbí, říká, to je skvělý, já už tady žiju od toho 50. roku, kdy jsem dostal tu práci na té Vřesové. Já už tady žiju skoro 40 let, ale víte, u nás doma na Moravě, a tam to je prostě, jakmile řeknou u nás doma na Moravě, tak ta vazba to dělá. A to je specifické pro Karlovarský kraj. A já si myslím, že teprve ty generace, které budou Karlovarský kraj od začátku považovat za svůj domov, to je možná ta moje generace, nebo ty generace po mně, ty nějakým způsobem začnou měnit vnímání obyvatel k tomu svému kraji. Já jsem slyšela, že Karlovarský kraj se ale tímto tématem docela hodně zabývá a snaží se v mladých lidech budovat nějakým způsobem vztah k tomu kraji. Myslíte si, že je to reálné a v jakém časovém horizontu by se to mohlo třeba zlomit? Já si myslím, že to je reálné. Já musím říct, že to vnímám velmi pozitivně. Jak Karlovarský kraj, tak i města v Karlovarském kraji si všimněte, jak se najednou hlásí k té své historii, jak najednou začínají připomínat ty rodáky, jak naštěstí
druhá světová válka, ohromný konflikt, vyhnání, to zanechává vždycky jako velmi velké brázdy mezi těmi obyvateli, ale naštěstí už se to začíná stávat tou minulostí, která se nesmí zapomenout, ale která by nás neměla dnes ovlivňovat. Takže já u řady mladých lidí dnes vnímám, že tohle pro ně vůbec není téma, nějaké Sudety nebo válka. A začínají ten kraj být hrdí, začínají být rádi, že zde žijí. Myslím si, že už se to začíná pomalu otáčet. A v čem má náš kraj přidané hodnoty? Co si myslíte, že je tady k tomu takovému tomu vypíchnutí, co jinde nemají a my to tu máme? Máme skvělou přírodu. Mm-hmm. Opravdu máme krásný kraj, máme čistý, krásný kraj. Tím, jak je malý, tak i nabízí nějaký kompaktní. Ona vlastně to vyžití, ten život tady nabízí na relativně přehledné ploše. Máme vodu, máme hory, máme volnou přírodu, máme i zábavu, byť se nemůžeme srovnávat s Prahou. Máme vedle sebe Bavorsko, silného souseda. A to všechno tomu kraj dává netušené šance. Prostě. Takže jestli je náš kraj v něčem specifický, tak si myslím, že v České republice, a asi tím, jak jsme vzadu, tak jako jediný kraj v následujících letech podle mě půjdeme hodně dopředu. Co máte jako radní na starosti? To je vždycky složitý popsat, co má někdo vlastně na kraji na starosti. Já v tom svém dlouhém popisu mám, že jsem radní pro řízení projektu a regionální rozvoj. Oni jsou to opravdu dva odbory Karlovarského kraje. Řízení projektů je to, co se v tom názvu schovává. Máme na starosti realizaci velkých, buď národních nebo evropských projektů, úplně konkrétně Císařské lázně. Můj odbor v tuto chvíli zajišťuje kompletní rekonstrukci a spuštění provozu Císařských lázní. Za týden otevíráme, ano. Budou nádherné, jděte se podívat, Císařské lázně jsou opravdu nádherné. To je projekt, který převyšuje miliardu a to s kolegyněmi a s kolegy z odboru řízení projektu máme na starosti, aby ten projekt byl úspěšně dotažen do konce. A takových projektů je více. Rekonstrukce Karlovarské krajské nemocnice, nákup autobusů, to je opravdu to projektové řízení. Regionální rozvoj už je trošku složitější. Mm-hmm. Já když jsem na kraj nastupoval, tak jsem měl takovou myšlenku a představil jsem ji všem kolegům i z rady, ale i z odboru. A říkal jsem, že moje vnímání regionálního rozvoje je hlavní nádraží. Na hlavní nádraží se nám sjíždí všechno. Školy, autobusy, vlaky. A když my správně ty vlaky po těch kolích poskládáme, tak oni se nám správně rozjeví a ten kraj nám začnou posouvat dopředu. Nechci říct, že jsme to na hlavní nádraží úplně vybudovali. To se nedá za tak krátkou dobu zvládnout, ale já si myslím, že regionální rozvoj je vlastně opravdu koordinace všech činností v Karlovarském kraji, tak aby ve finále si ten náš obyvatel mohl říct, jo, tady se mi dobře žije, tady zůstanu, tady budu se svými dětmi. A já k tomu jako radní potřebuji úplně všechno. Já potřebuji, aby k tomu fungovalo zdravotnictví, aby k tomu fungovalo školství, aby k tomu fungovala doprava. No a tohle skoordinovat, to je samozřejmě občas velká diskotéka. Máte nějakou zpětnou vazbu k tomu, jak se místním lidem v Karlovarském kraji podniká? Já hodně komunikuji s hospodářskou komorou, to jsou velké podniky. Tam samozřejmě to podnikání, těm se daří, mají za sebou mnohdy velké mateřské koncerny a ta výhoda Karlovarského kraje, že je blízko dálnice, je zde ještě dostupná pracovní síla, tak se daří, ostatně vidíte to jenom na průmyslové zóně u Chebu, jak tam rok za rokem rostou nové a nové podniky. Trochu složitější boj mají malé a střední podniky v Karlovarském kraji. Tady opravdu ten trh je hrozně malý. Úplně specificky jsou na tom samozřejmě naši lázeňští poskytovatelé a poskytovatelé v oblasti turismu, protože si za dva roky covidu prošli neskutečně složitou dobou. Ale nemyslím si, že bychom byli v situaci, kdy nám tady podnikání umírá. Rozjíždí se, má svá specifika, ale já si myslím, že jsme krajem příležitostí a to, jak se začne kraj do budoucna, jsme u toho téma transformace, vlastně odklonu od hnědouhelné energetiky, jak se začne orientovat na jednak novou energetiku, na rozvoj turismu, udržitelného turismu, tak s tím ruku v ruce budou opravdu velké šance v oblasti podnikání.
A jaký máte názor na kreativní průmysl v Karlovarském kraji? Je důležitý, on vlastně ale vždycky součástí našeho života byl, kreativní průmysl. Porcelánky, sklárny, to jsou všechno vlastně kreativci, akorát se jim tehdy říkalo holky z porcelánu a ne kreativní průmysl. Je důležitý. Možná ani ne v tom konkrétním výrobku, ale v tom procesu, že do toho uvažování, do toho myšlení přinese něco nového a to vždycky bude znamenat posun. Jakmile se opustí zaběhlé koleje, tak to občas bolí, něco se povede, něco se nepovede, ale v globálu to vždycky celou tu situaci někam ponese. A tam si myslím, že je kreativní průmysl poměrně důležitý. Správně ho nastavit, správně ho rozjet, to si vzala na starosti kolegyně Markéta a já v tom hodně držím palce, protože to je nelehký úkol. A jak si myslíte, že funguje v kraji networking? To je krásný. Já musím říct, že já jsem přeci jenom tím, že jsem v politice 20 let, tak už jsem jako trošku politický dinosaurus. A já když jsem nastoupil na kraj a převzal jsem odpovědnost za přípravu Fondu spravedlivé transformace, tak musím přiznat, že já jsem najednou začal být konfrontován s výrazy jako participace a networking a podobně. A jakkoliv ty pojmy znám, tak už i pro mě bylo jako složité to uchopit. Já jsem tehdy i ty lidičky, kteří mě vždycky v tom bombardovali, jak jsem je fakt jako pozval k sobě do kanceláře, říkám, lidi, musíte mě chápat fakt už jako dinosaura, vemte mě za ruku a řekněte mi, co máme dělat. Já vám v tom jako rozhodně nechci bránit, ale já to prostě musím přiznat, neumím uchopit. Z toho jsem pochopil, že ten proces je opravdu tak, nechci říct vzdušný, ale je opravdu tak kreativní, že vlastně uchopit ho je mnohdy problém i pro ty, kteří by rádi participace využili. Nicméně daří se to. Možná stačilo tomu jenom nebránit, možná stačilo jenom těm lidem říct, hele, dělejte, co potřebujete, tohle se nedá zkazit, prostě zkoušejte, experimentujte. A dneska, když vidím kultivary, když vidím Inion, když vidím řadu jiných aktivit, které u nás v kraji pomaličku rostou, skvělá studie doktora Vávry a Dominika Jandla ohledně expatů, nebo vlivu vůbec autobusu nebo dojíždění na středoškoláky v našem kraji. To jsou pro mě jakoby ty skvělé participativní kroky, které bych rád, aby se nám podařilo nějakým způsobem podpořit, udržet a rozvíjet dál. Takže networking je důležitý, já v tom vidím i odpověď právě pro to, jak zapojit úplně nové generace lidí do toho, jak ten náš kraj někam posouvat a rozvíjet a jak nám jako politikům to a za sebe nevnímám, jako, jak, že nám do toho chce někdo mluvit, ale že nám někdo chce jako pomoct a přinést ten pohled, tak abychom v tom našem rozhodnutí, v tom našem směřování viděli daleko jiné aspekty, které jsme do téhle doby vůbec neviděli. Takže důležité, pro mě ohromně důležité. Jak nahlížíte na činnosti vašeho syna? Váš syn, já to teda ještě uvedu na pravou míru. Nevím, jestli všichni posluchači slyšeli jeden z našich dílů podcastu, kde jsme měli vašeho syna, který je vlastně součástí parlamentu dětí a mládeže v Karlovarském kraji. Co na to říkáte jako jeho otec? Přijde mi, že trošku jde jako ve vašich šlépějích, že jsem možná nějakým způsobem v otci zhlédnul. Já se budu teď protiřečit. Já jsem mu před pár lety řekl, že mu zakazuju jít v mých stopách a být politikem. Já doufám, že mě poslechne, protože jako mladý člověk by neměl skočit do politiky. Nicméně, v momentu, kdy začal řešit Patrik své studium, vysokoškolské studium, ale poměrně jasně také rovnou říkal, já odsud jako nikdy neodejdu, mě se tady prostě líbí. A já jsem říkal, dobře, tak chceš studovat v Praze, ne, ježišmarja, Praha hrozná, do Prahy nepůjdu, ta je hnusná. Tak jsem říkal, dobře, jestli tady chceš zůstat, jestli chceš něco ovlivnit, tak ale jako to nelze dělat tím českým způsobem někde jako v hospodě, tak si jako rozhodni, jak do toho chceš jít. Tehdy vznikl při Karlovarském kraji krajský parlament dětí a mládeže, tak jsem říkal, hele, asi jako není lepší platformy v tuhle chvíli, než jít jako mezi podobně smýšlející lidi, jako seš ty, což udělala od té doby si tam jde tou vlastní cestou. Já mu v tom ohromně fandím, protože si myslím, že teď bez ohledu na to, že to je můj syn,
Tak si myslím, že takové lidi potřebujeme. My potřebujeme opravdu v kraji lidi, kteří se budou zajímat o ten svůj kraj, budou chtít pro to něco udělat. Oni nemusí rovnou stavět ohromné silnice, dálnice, ale to nejpodstatnější je, že jsou slyšet a že umí formulovat to, co chtějí. Ale to úplně nejpodstatnější je, že jsou prostě rozhodnuti o tom, tomu kraji pomoci tím, že se do něj vrátí. Takže za to jsem hrozně rád, hrozně mu v tom fandím a doufám, že ta cesta, kterou si zvolil, že pro něj bude úspěšná. Myslíte si, že z něj bude jednou politik? Vrátím se k tomu začátku, já doufám, že ne. Ona politika je opravdu řemeslo mnohdy hodně náročné, ale nechám to na něm. Nechám to na něm, nechci mu teď říkat ani ano, ani ne, co si o tom myslím, abych ho náhodou v tom neovlivnil. Čeká ho studium na vysoké škole. Ku podivu se vybral regionální rozvoj k mému velkému potěšení, musím říci. A zatím ho drží to, že bude studovat, ale během studia chce mít vazby s naším krajem a chce už i v rámci studia se našemu kraji věnovat. Tak uvidíme. To je skvělý, tak tomu moc držíme palce. Já taky. Co rád děláte ve svém volném čase? Co je to volný čas? To je to, když nejste radní, ani starosta a ani třeba otec a manžel. Tak ve svém volném čase chci být ten otec a ten manžel. Jo, já jsem hrozně rád, když máme volný čas, tak jsem hrozně rád s rodinou, se svojí paní jsme spolu už hodně dlouho a máme krásný vztah s Patrikem také, takže já jsem rád, když trávíme volný čas pohromadě, společně i s mojí maminkou, do dneška trávíme dovolené vlastně společně. Takže je to opravdu být s tou rodinou, být na té zahradě, někam vyrazit. Specificky, já mám hrozně rád starý auta, takže pro mě krásný relax je, když si sedneme do toho našeho Fiatka s manželkou, jezdíme si tady po horách a zdržujeme všechny, protože nám to jede jenom 60. A když už si potřebuji opravdu vyčistit hlavu a být opravdu sám, a ono v té práci je to potřeba, tak já jsem 6 let zpátky objevil běhání, takže prostě nazuju ty tenisky a vyběhnu někam do lesa, jsem tam hodinu, hodinu a půl, 2 hodiny, 3 hodiny sám. A to je asi to, co mi pomáhá se z toho nezbláznit. A zase zpátky ke Karlovarskému kraji. Nejlíp se sportuje tady u nás, prostě v Praze si takhle nezaběháte. Přesně tak. V Mariánkách se teda sportuje úplně nejlíp. Všude je to do kopce, je to skvělý. No a hlavně tady máme úplně skvělý ovzduší. Teď máte vlastně nejčistší. Teď jako bojujeme o statut klimatických lázní. Ano. Takže vlastně tady každý vyběhnutí nebo procházka je taková jako ozdravná kůra. Je teda pravda, že maminka žije v Mariánských lázních, tak my vždycky, když sem přijedeme na víkend, jak máme otravu kyslíkem. Vždycky tak v neděli ráno už jako všichni usínáme, protože nám asi chybí ten smog a prach z Chodova. Ale vzduch tady máte opravdu krásný a já věřím, že Mariánské lázně budou klimatické lázně a ten svůj čtvrtý atribut k té péči úspěšně získají. Jaká místa v Karlovarském kraji máte rád? Kromě Chodova samozřejmě. No, těch míst je opravdu hodně. Tak když byste to měl doporučit, dejme tomu nějakému turistovi, který by se sem chtěl vydat, tak kam byste ho poslal? Teď pominu opravdu ty největší tahouny Karlovy Vary, Cheb, Mariánské lázně, Františkovy lázně. Já i z pohledu toho, že když trávím volný čas, tak jsem rád v klidu sám, tak bych ho určitě poslal do přírody. Poslal bych ho k jezeru Medard u Sokolova. Krásné prostředí, navíc bude-li se sem vracet, tak uvidí, jak se postupně pozitivně jezero Medard mění a rozvíjí. Takže já bych ho poslal určitě na Medard. Určitě bych ho poslal kamkoliv do Krušných hor. Vlastně stačí jet, zastavit u první odbočky na lesní cestu, nechat tam stát auto a jít. Bude sám, bude mít ten svůj klid, takže bych mu doporučil přírodu Karlovarského kraje a pak jsou to takové perly, jako je Valeč. Prostě tyhle ty naše malá města, která mají co nabídnout. Takže asi takhle bych ho jako by posílal po Karlovarském kraji v případě, že hledá klid a samotu. A v případě, že ne? V případě, že ne, ať jde opravdu do jakýchkoliv z těch našich velkých měst, nebude se nudit v Mariánských lázních, nebude se nudit v Chebu, nebude se nudit v Karlových Varech. No, v Chodově se možná nudit bude, protože tam bychom musel poslat do té přírody. Takže určitě tato naše velká města. Jaký máte názor na aktuální dění v Karlovarském kraji? Já si myslím, že se Karlovarský kraj
opravdu rozvíjí pozitivně v tuhle chvíli. On jde opravdu dopředu. Možná i ty složitosti, kterými jsme si prošli. Začalo to vlastně už 4 roky zpátky, kdy se začalo mluvit o konci uhlí na Sokolovsku. Najednou ohromný strach, ohromný otřes. Pak nám přišel covid, který nám vlastně zavřel Mariánské lázně, Karlovy Vary, Františkovy lázně. Tak ty lidi asi i tím, jak jsme tady vždycky byli jakoví trošku tvrdáci, ono se říká, že ty Sudety jsou fakt jiný, tak bych řekl, že ty lidi to asi neporazilo. Ono je to zocelilo, teď nechám stranou všechny ty falešné mesiáše, který ty lidi strašili a vyvolávají v nich hrůzu. To je za mě menšina lidí, která je asi hodně hlasitá, tak, ale ve většině ty lidi to zvládli, myslí pozitivně, takže já z té nálady v Karlovarském kraji mám dobrý pocit. Vidím opravdu rozvoj, vidím, že to jde dopředu, nevidím žádné dramaticky depresivní nálady v tom území. Já si myslím, že jsme opravdu jako ve velmi dobré fázi. Jaký máte názor na odliv mladých lidí z našeho kraje? To je jeden z našich velkých problémů. Ono vyřešit to, to je jako odpověď za milion. Asi každý mladý člověk, a já jsem na tom byl úplně stejně, samozřejmě potřebuje do světa, potřebuje vyrazit, potřebuje se podívat, vyzkoušet si. My máme problém v tom, že zatím ještě nemáme tu odpověď pro ty lidi, proč by se úplně měli vracet. Není ta odpověď jenom ve vysoké škole, není to jenom v tom, že tady není vysoká škola v Karlovarském kraji. Byť je to jeden z velmi důležitých aspektů. Já si myslím, že my musíme našim mladým vysvětlit, že ten kraj, do kterého se vrací, je opravdu dobrý, pakliže to sami tak nevnímají jako náš Patrik, to znamená, musíme zásadně změnit image našeho kraje. O našem kraji se velmi nespravedlivě mluví, velmi negativně. Mnohdy si to dělají i politici sami, protože vypíchnou vždycky jenom to negativní, ty problémy. Takže je potřeba začít mluvit o tom našem kraji opravdu pravdivě, o tom, že to je kraj hezký, že nabízí šance. Je potřeba těm našim mladým tady nabídnout perspektivu, budoucnost. Prostě bez práce to nebude. Ty služinky, ty mladější musí do budoucna nějak zaplatit. A co musí změnit, a tady to musí změnit opravdu vláda, k tomu životu vedle práce a zábavy patří i to dennodenní. A my opravdu tady máme velký nedostatek pedagogů, velký nedostatek lékařů a to my jako z pohledu Karlovarského kraje nejsme schopni změnit. Takže v momentě, kdy nám začne fungovat celý mix těchto opatření, tak si myslím, že se nám začnou ti mladí lidé vracet. Tak, jak s nimi mluvím, s těmi, kteří už do Karlovarského kraje přišli nebo se vrátili, tak vlastně všichni to říkají. Říkají, my jsme najednou zjistili, že to je tady taková perla, že se tady hrozně hezky jako žije. Nemáme problém sehnat školku, nemáme problém sehnat školu. Máme problém s tím doktorem, s tím zubařem, ale tak to prostě zatím řešíme, takže dojíždíme do Prahy. A pro mě překvapivě, a asi to trošku více akcelerovala i ta doba v covidu, řada z těch lidí vlastně tu svoji práci má někde jinde. Pracuje z domova, pracuje vlastně na home office, nebo prostě 2 dny pracuje v Praze někde, pak se vrací sem. A oni říkají, je to úplně skvělý, my tady máme ten klid, už je tady rychlý internet, dobře se nám tady bydlí a tu práci si realizujeme jinde. Takže jsme zpátky u toho networkingu. Poslouchejme ty mladé, co potřebují. Poslouchejme ty, kteří do Karlovarského kraje chtějí přijít a pojďme jim ty podmínky tady pro to zajišťovat. Já teda musím říct, že se teď často setkávám s lidmi, kteří se sem právě přestěhovali z Prahy. Až mě to samotnou překvapuje. Vlastně teď, dejme tomu, za poslední 3 měsíce jsem takových lidí potkala třeba 10. A dělá mi to jako obrovskou radost, že se jim tu líbí. Ale setkala jsem se s názorem, že jsou tady lidi negativní. Mm-hmm. Že v podstatě ti Pražáci jsou takový v podstatě bez předsudků, mají nějaké vize, nějaké nápady, tak to tak jako s takovým nadšením prezentují, dejme tomu na městech nebo u nějakých podnikatelů a oni na ně jako koukají, jestli se nezbláznili. A já teda musím říct, že tu zkušenost mám stejnou. Jo. Já jsem sice z Mariánek, ale jsem takovej věčnej snílek a vizionář a taky jsem pořád pro všechno nadšená a lidi na mě koukají jako na blázne. Tak ona to odpověď vždycky, vítejte v Sudetech, že jo? To je pravda. A to je to, proč asi já vidím jeden z největších negativ toho, že zde tu vysokou školu nemáme. Ne proto, že by tady to studium mělo být, ono vlastně jedna vysoká škola to tady nezachrání, ale je to přesně to, o čem mluvíte.
vysoká škola toho člověka nějak utváří komunitu a učí ho nějak se vyjadřovat. A on prostě, když je na té vysoké škole, tak přirozeně už musí přicházet s projekty, musí si je umět obhájit, je kreativní, je v konkurenci, musí se prosadit vůči ostatním a zažívá ten človíček také prostředí, které ho v tom podporuje. Já jsem byl před 2 měsíci v Plzni, tam vyrostl Tech Tower, se tomu říká, je to inovační centrum. A já bych hrozně rád, abychom měli něco takového v Karlovarském kraji. A není to vlastně nic jiného, než prostředí pro to, aby ten student, který vedle na té univerzitě studuje a měl nápad, se potkal úplně se stejně smíšejícími blázny, aby když potřebuje kancelář, tak aby ji za pár set korun měsíčně tam získal. Měl vedle sebe někoho, kdo už je s tou zkušeností dál, tu si přenášel. A to je prostředí, které vlastně ti lidé, kteří přichází do toho kraje, tak jim tady chybí. To je prostředí, na které oni jsou zvyklí a teď přijdou sem k nám a jsou zvyklí vlastně mluvit tak, jak se vyjadřovali na té vysoké škole, jak je to učili, jak pracovali v rámci těch svých inovací, jak pracovali s těmi zaměstnavateli. A nám je to tady jako úplně nemáme, to prostředí. A zcela přirozeně ho ani ti politici tady neznají a vlastně si jako nerozumíme, nemluvíme řečí stejného kmene. A jedním z mých, když jsme zmínili mé působení na Karlovarském kraji, tak já mám opravdu jako velký cíl, aby se nám podařilo zrealizovat výstavbu takového inovačního centra v Karlovarském kraji, které nemá být vědecko-technickým parkem nebo podnikatelským inkubátorem, ale opravdu prostorem pro kreativní, moderně smýšlející lidi, pro komunitu takových lidí, abychom jim dali ten prostor tady takhle růst a aby našli to místo, kde jim vlastně budou rozumět. Když s tím svým nápadem přijdou, tak tam potkají toho úplně stejného šílence a ten jim řekne, jo, tak pojď, dáme to dohromady, rozjedem to. A možná se jim z 5 nápadů 4 nepovedou, ale ten jeden vyjde. Souhlasím. Moc děkuju za skvělý rozhovor. Děkuji za pozvání. Držím vám palce, ať se vám daří. Děkuji. A ať náš kraj jen kvete. Tak, děkuji moc, to přeji nám všem a bylo to velmi příjemné povídání. Díky. Díky moc, nashledanou. Nashledanou. Divokej západ.